Když bych měla nějak úplně jednoduše vyjádřit, jak souvisí fyzioterapie s tinnitem, tak za prvý uvědomit si, co to tinnitus je, že to je vnímání zvuků, které vlastně ve skutečnosti neexistují, ale pacient je slyší. Je potřeba zjistit, kde se ta příčina tinnitu nachází, i když to je velmi, velmi složitý. V momentě, kdy ta porucha vzniká v oblasti vnitřního ucha, tak my nejsme přes pohybový aparát schopni toto nějak úplně ovlivnit. Což je samozřejmě vyšetřitelný lékařem. Takže tady už se dá předpokládat, že pokud je zároveň zhoršený sluch, hyperakuzie, přecitlivělost na různé zvuky, takže tady ta porucha v oblasti vnitřního ucha bude. A my na rehabilitaci řešíme tinnity, kterými je odborně nazýváme jako somatosenzorické. Pokud se mi ten tinnitus nějak zvlášť nemění a vnímám ho například jenom, když jdu spát a je úplný ticho, a navíc ho vnímám například po nějakém těžkém dni, po nějakém psychickém vypětí, přepracování, únavě, tak mi to ukazuje, že možná ten tinnitus je jenom taková jako odezva celkového přetížení a my ho pak vnímáme, že je to takovej zdvižený prst, kdy zároveň dochází ke zvýšení svalového napětí v oblasti krční páteře, v oblasti čelistního kloubu, obličeje. A pak tady zase naopak jako tu šanci na tu řešení vidím. Se hodně držím takového rčení Kalouka Gátia, ve zdravém těle zdravý duch. A k tomu nám 100% pomáhá to, že člověk pravidelně se věnuje sám sobě. Může to být sport, může to být hra na klavír, může to být vytváření keramiky, u něčeho, kde si opravdu odreaguju. A v ten moment člověk dojde do adekvátní relaxace, která mu udělá dobře a dostane se do jakési vnitřní rovnováhy. A to já vlastně potřebuji, aby toto bylo součástí celkové rehabilitace. Pokud to tam není, tak já i v té rehabilitaci se snažím odblokovat, zrovnat, napravit krční oblast, ať jsou to svaly nebo obratle, temporomandibulární oblast, žebra, ale furt by to bylo málo, pokud tam není ten vlastní přístup toho člověka, který ho povede k jako vnitřní relaxaci, k vnitřnímu sklidnění. To tam prostě je klíčový, minimálně teda já to tak vnímám. Ale jak říkám, je potřeba zjistit tu pravou příčinu, protože v momentě, kdy tinnitus bude vyvolávat úplně jiná příčina, například poškození v oblasti vnitřního ucha nebo středního ucha, tak tam ta rehabilitace bude jenom podpůrná, ale nelze tam očekávat, že dojde k nějakým velkým změnám.